Vítám vás ve videokurzu Malá škola drátování. Jmenuji se Anna Monstrance a znáte mě tady z kurzu Pro radost, například z videokurzu Drátované šperky pro začátečníky. Tentokrát jsem si pro vás připravila kombinaci krátkých videí, kde vysvětluju základní drátenické techniky pro drátování uměleckého šperku. Základní kleště, jaké jsou potřeba k drátování, jak si připravit dráty, drátěnou krajku, navazování drátů a jak udělat pravidelnou spirálku, jsou pro vás zdarma tady pod videem. Tak se na ně podívejte.